Gratuluji k postupu do druhého kola a poprosil bych vás o nějaké krátké zhodnocení toho zápasu dnešního. Jo, tak dneska to bylo velice dobrý, musím říct, že jsem hrál velice solidně. A musím říct, celkem málo chyb a dobře jsem se do toho chodil a takticky jsem to zahrál dobře. A co se týče času, tak to nebyl úplně nejrychlejší zápas, každopádně skóre mluvilo jasně. Dá se říct, že vás vůbec soupeř něčím překvapil? Tak já jsem s ním hrál v Paříži o postup tenkrát do hlavní a tam to bylo velice těžké utkání proti němu, to bylo spíš vybojovaný. A pamatoval jsem si, jak hraje, trošku ho znám z těch turnajů, takže jsem viděl, co od něj očekávat. Teď myslím si, že něco minulý týden hrál, ale nekoukal jsem na to, že někde jsem něco zaslech, tak nevím, tak je to. Takže jsem viděl, že to bude těžký dneska. Já jsem samozřejmě teď třikrát prohrál v prvním kole, že to je vždycky těžký takovýhle, pak se to dostávat potom, takže musím říct velice dneska kvalitní zápas, jsem z toho hodně spokojený. A jestli jsem se správně díval, tak jste měl teď 4 prohry v řadě, tak spadlo to dneska z vás, když jste vyhrál? Jo, tak já jsem na to dneska ten kurč, že se to tu v úvozovkách jakože užít, že jsem nechtěl řešit úplně výsledek a snažil jsem se hrát svoji hru a najít si svoji hru a zbytečně na to nekařit nějak. A pak jsem spokojený, jak jsem hrál, jak jsem zvládnul těžký stavy, když jsem třeba zahrál něco špatně, jak jsem se vrátil hned ten další míč, tak to se mi moc líbilo. A pak jsem soupeře jakoby dobře jsem ho dorazil těma druhýma breakama vždycky, že abych jsem se zbytečně toho 5-4 tak, jak jsem ho dobře pak zlomil ještě druhým breakem, každý set. Dneska jste byl jediný zatím z Čechů, který nehrál na center kurtu, každopádně jak se vám venku pozdávaly ty podmínky a jak se tam hrál? Tak já jsem se přišel trošku dřív si tady zahrát, takže jsem se připravil velice dobře. Kurty jsou celkem rychlí, takže to je dobrý a to center asi bude malinko jiný, tak uvidíme, jestli zítra tam budu hrát nebo ne, to uvidíme. A teď ještě čeká 4. A jak se budete připravovat na další kolo? Tak teď si jdu vykusat, dám si nějaký dobrý oběd a pak si jdu zahrát po dlouhý době 4, to se taky těším a potom si odpočinu, jaký nejde to bude a zítra budu připravený.